Diz warownisz faktu o peroksydu wodiku, które musisz znać Haned. Mat doma la wiczku peroksydu wodiku? Prawdopodobnie ano. Skoro każda czeska domakność romaszkowanie nigdy w lekarniczce nebo w kupelne, w skrzynce nad umywidłem nebo w szufliku wedle na plasti a obwazu, stoji par desitek korun, kupit o w każdej lekarnie, VDM drogerie, v Rosmani, v Bilbe receptu, b warowani, es malu etiketu a kratkim pribalowim letakem, kteri nigdo necht. Je tu pres stari dobry pomoknik, dezinfikuj rani, bieli, czysti. Sali je stoponiem stokrata nigdy se nik nestalo. A prawie tu je ten neż większy problem. Wybudowali jeste sikanie mudu wieru, która rozbawila respektu. A w okamžiku, kiedy prestanet respektować szemi tu wraci spadki suroki, aby zupozornieni. Ko kiedy bi wam nigdo rzekl, że zakranaży, toksykologowie, a oczni lekarze w sele czeskie, republis prawidelnie osze truži lidi zraniene prawie timto produktam. Lidi, którzy poważowali za naprosto nieszkodni. Którzy pożywali tak, jak Jim poradila babiczka, internet, influence nebo mala nalepka na lawiczy. Deneva modalim dezet faktu o peroksydu wodiku, które wirobsi a prodeshi nigdy nalas ne wikrikudzi. Protoje prodej de dobr, dokud solide neptaji sprawni shotazek, a ne posluchaji lekarze misto influence ru. Zustant aż do konse, protożna zawier wam reknu, jako skutecznie bezpiecznie pużywa kiedy że lepsi sa nut ponieszam jinem. Każdy rok przyjmaji po otowosni oddzieleni nemoknik w, praz brnie a ostrawie desitki pacjento s chemikimi popaleninami, poszkozenim zraku nebo, poranenimi plisemi po, nesprawnym zaszazeni s peroksydem wodiku, ten le produkt neni tak nowini, jak se zeda. Rzecza tu zezditi. Warowni fakt číslo 10. Peroksyd wodiku nici prezneto, koszeleči. We spomeňte si na detství. Poškrabali jeste si koleno, prišli domu eskervavu odirku, a mama sa la pote ašne de laviče. Priložila ji krán, začalo tu siče, zpienit, a vičte virili, že sera na pravie, a ted vičistúž. Ta piena vypada prezvětšivě, vite, bile bublinki, aktivní reaks, jasný vizuální důkaz, že se nekodéž. Problém že moderní medicina ví, od dwa des artikle presniko, se skutečně deja že tu presni opak toho, ko byste chtěli. Peroxid wodiku skutečně ničí bakterii, ale ničí zároveň vaš vlastní buňky, fibroblasti, keratinocyty, leukocyty, tuže zubunki, które wasz telo mobilizuj w okamžiku poranieni, aby ranu zaožilo, Jezu tu wasi delnisi na stavbie. A peroxid wodiku że likwiduj es naprosto stejnu, efektivitu jako bakterii, żadny rozdíl. Výsledek že jasný, rana se oži pomaleži, oženi že prerušované, a výsledná žizva může být větší než při ošetření obyčejnou čistou vodu. Světová zdravotnická organizace a přední oživé standardy v celé Evropě jsou dnes jednoznačné, peroxid wodiku se nedoporučuje ka dezinfekciran. Místo toho se používá čistá pitná voda, fyziologický roztok nebo moderní antiseptika, která skutečně selektivně sílí na bakterii. V lekarnář, a v DM drogerii nebo v Rosmani, dnes naždet připravky na bazi, octonidinu nebo polyhexanidu, které skutečně ničí bakterii, aniž by poškozovali vlastní tkáň. Presto miliony lidí v Česku každý rok sanu po peroxidu, protože takto dělali Ježíš rodič. Protože ta piena vypada prezvětšivě, a protože nikdo jim nikdy nerekl pravdu. Teď živit. Warowni fakt číslo 9. Doma si bieleni peroxidem že falešná bezpečnost zabalena do přitažlivého obalu. Peroxid wodiku se prodává jako zázračný bielič na zuby, na skevrni, na vlazi. Nízká cena, dostupnost ve každé drogerii nebo lekárně, zdanlivá neškodnost. Lavička za 300 nebo 400 korun z, Rosmana nebo DM drogerii a mat pri bielší zuby jako hollywoodskie až hvězdy. Dženže ko doporučuji online influencerzy a stránky alternatywnej medycyny, że polo prawda zabalena do přitažlivého obalu. Farmaceutika 3% verzeta, ko kupite w lekarnie że relatywnie slaba, a lita dokáž pri opakovaném a doním používaní draždí sliznic. Lidé si odávají do úst každý den bez žakého okolí, přemýšlení o tom, ko se dies rzedzisz da z nimi, ardelem a žiknem pri dlouhodobé expozici. Česká stomatologická komora opakowanie upozorniuż, że doma si bieleni peroxidem, wodiku be doledu zubního lekarza może west k zwišenej citliwosti zubu,
Poszkozni dazni avec Rajnish, Pripadesh, que chemikim lezim, sliznik ustni dutini. Atonej de wzit spadki. Poszkozena sklovina se neobnovi. Zvichena sitlivost zustan namesis nebotrawal. Apresto se tanto trend shirin a socialnish sitish jako pojar, protoje krasnie vipada na vidu. Nigdo ne filmuj bolestivu, adra u navštěvu zubního lékaře o 4 měsíc později. Varovni, fakt číslo OSM. Nebezpečné chemické reax, které si připravujet sami doma. Znat to. Cheto klidit, dezinfikova povrch, ve kuchyni nebo kupelne, a říkat si, smíčam tu dohromady, bud tu silnější, bud tu lepší. Peroxid vodiku je soktam. Nebo se čistým prostředkem je chlorem, zní tu rozumné, není tu rozumné, vůbec. Peroxid vodiku a oset tvoří společně kyselinu perosetovu. Tuž silný průmyslový oxidační prostředek, který se používá k dezinfekci potravinářského průmyslu a chirurgických nástrojů na kuchyňské linky, ve bytě. Při kontaktu s kůží způsobují chemické popaleniny, při vedechnutí poškozuje dýchací cesty a při kontaktu s očima způsobují závažná poranění. A kombina z peroxidu vodiku s chlorovými produkty jako, že například savo nebo jakékoliv bělidlo, které kupíte ve Kauflandu nebo Albertu můžu uvolňovat chlorový plyn. To není chemika přednáška na vysoké škole. Chlorový plyn byl použit jako chemika zbran ve první světové válce způsobuje poleptání dýchací cest, plikní edem a při vysoké expozici smrti. Dnes lidé nechtějí vyrábějí ve svých kupelnách, protože chtěli udělat extra čisto. Hazičky zachrání zbor České republiky zaznamenal případy, kedy museli zazachować w domácnostek prawie kvůli nevědomé kombinacji čistých prostředků. Pravidlo je jednoduché a absolutní. Nikdy nemíchejte peroxid vodiku s jinými chemickými produkty. Nikdy. Varovný fakt číslo 7. I malé množství použitého peroxidu může způsobit vážné poranění. Možná si říkat, kdo by ve zdravém rozumu pil peroxid vodiku? Jenže každý rok dochází ve České republice národním otravám a taky k zamírným. Dítě sa po lavičce zve kupelně, protože vypadá jako voda. Seniorka si splet lavičky ve spěchu nebo ve slabém světle. A pak je tu třetí kategorii, která je ze všech nejnepokojivější, zamírná konzumace v rámci tzv. Detoxikačních kur, které se šíří na alternativních webech a ve uzavřených skupinách na Facebooku. Požití peroxidu vodiku způsobuje ve žaludku okamžité uvolňování kyslíku. Výsledkem je zvracení, palení ve HRDL, silné bolesti břicha a dezorientace. Při vyšší dávce nebo vyšší koncentraci může kyslík vystupit přímo do krevního oběhu a způsobit plynovou embolii doslova bubliny plynu ve sevaš. Tu může vést k infarktu, mozkové příhodě nebo nalé smrti. Státní zdravotní ústav varuje jasně, i půjde spolknutí lžis, koncentrovanějšího roztoku může být živo ohrožující a vyžadují okamžitý kontakt s toxikologickým centrem. Telefonní číslo toxikologického centra v Praze je 2 2 49 19 9 USM. Uložte si ho. Toxikologické centrum zaznamenalo závažné případy, kde lidé použili tzv. Potravinářský peroxid v vír, že Ježíš telo vylečí. Místo toho skončili na jednoc intenzivní peš. A tyto informace stal šířit dalbe varování, b lékařského dohledu, bez ohledu na reálné lidské oběti. Varovný fakt číslo 6. Poškození zubní skloviny peroxidem vodiku je nevratné. Vrátím se na chvíli k zubům, protože toto téma si zaslouží vlastní varovný fakt. Bělení zubů peroxidem vodiku je nejpopulárnějším domácím kosmetickým experimentem posledního desetiletí. Videa na sociálních sítích ukazují fascinující výsledky před a po. Výsledky na fotografiích vypadají neuvěřitelné. Ale videa ukazují to, ko se deje pod povrchem zubu, kde žádná kamera nezvítí. Sklovina je nejtvrdší látku ve lidském tel. A zároveň je nevratně poškoditelná, nemůže se sama opravit a nerost zepatky, nikdy. Peroxid vodiku při opakovaném použití narušuje mikrostrukturu skloviny, způsobuje demineralizaci a zvyšuje poreznost zubu. Porezný zub je citlivý zub. Citlivý na horké, studné, sladké, kyselé. Citlivý na bakterii, které teď pronikají lub do struktury.
tu znamena kariedzu, tu znamena bolest, tu znamena dra, ochetreni, uzubnio, lekarz, prestoż gest, celu do bujen, štieli, uchetrez za profesjonalni bieleni, w ordinacji. Česka stomatologica, komora ma jasno. Bieleni zubu patrzy do ruku odbornika, ne do kupelni. Prestoż su, produkty s, peroxidem wodiku, wolnie dostupny, WDM drogerii, Rosmani i bilbe jakie okoli wyrazne owarowani na obalu, prodej de dobre. Wasz sklowina zaplati sonu za was. Warowni fakt číslo 5. Vipari ve uzavrenem prostoru poszkozudzi plistiš a nenapadni. Toto riziko se tika lidi, který peroxid wodiku používa tam, kde používa většina zenavé kupelnie, mali prostor, špatné větrání. Uzavrené dver, protož ve zimně zima nebo sudí. Peroxid wodiku se pri pokožové teploty rozklada a uvolňuje kyslík i dráždí ve vipari. Pri větším množství nebo delší expozici může dojít k podráždění dýchacích cest, kašli, palní ve krku a bolestem na hrudi. U astmatiku nebo lidí s chronikými pliknými problémy může i relativně krátká expozice vyvolat závažnou reakci vyžadující lékařské ošetření. Kožo zakerne, příznaky začínají nenapadne a pomalu. Trochu zazlí oči. Les poboliva ve krku, člověk tu přičte našlazení nebo suču, vezduču nešemí, se kterou právě prakuž ve vedlejší místnosti, a zatímko přemýšlí nad tím, jestli si vezme paralen, že oplistiš trepí výsledky opakované expozice. Odborníci ze státního zdravotního ústavu mají jasné doporučení. Pri prací s peroxidem wodiku vždy zajistit dostatečné větrání. Otevřené okno. Funkční ventilator. Tu není přepiš tu základní a nebytná ochrana vašich plikadýchacích cest. Ale kolik z nás otevírá okno pokaždé, když čistí kupelnu ve prosinci? Kolik seniorů dezinfikuj povrchy ve malé místnosti se zavřenými dveřmi, to že jim zima, přesně tak. A právě pro ně, že toto riziko než větší. Varovný fakt číslo 4. Takzvaný potravinářský peroxid 35% že smrtelně nebezpečný a propagatory tohoto trendu nesou odpovědnost za vážné zdravotní újmy. A teď se dostávám k jednomu z nejnebezpečnějších trendů posledních let. Na internetu, na alternatywnych stránkach, w uzawrzonych skupinach, na socialnych sitich, se šíří informace o potravinářském peroxidu wodiku v koncentracji 35%. Je propagowałem żakolek na rakovinu, HIV, cukrowku, Alzheimerową chorobę a desitki dalszych zaważnych onemoknieni. Lidé si o objednawadzi przez internet, a pigi o narzędzieni w wodzie, wierzysz, że jeździsz telo zaplawi, leczywi kislik. Dżęże 35% peroxid wodiku neni witamin. Że to promyslowi oksydaczny prostredek. Kapka na kurzy sposobi okamžitu chemiku popaleninu. Viditelnu do 30 veterin. Kontakt s okiem ze sposobu, że silne akutni poranieni a muž vest 4 valemu poszkozeni z raku. Požití i ponaždění, ze sposobu závažné, poleptani žiknu, a žaludku, plynovu embolii ve krvi a muž být smrtelné. Toxikologique, centrum, v, praz, zaznamenalo, závažné, případy, otraví, prawie z, teksto alternatywnych, zdrożu. Statni ustaw pro kontrolu lečiv, vidal jasne varovani. Nie existują żadne wiedeki, owierni dukaz, że 35% peroxid wodiku leczy jakiekolwiek onemoknieni. Existują mnoho lekarzyskich zdokumentowanych dukazów, że pri požití zabíži nebo traval poškozuž. Presto se dal prodawa legalnie jako promyslowa chemikali, a lidé ho kupují w wierz, że si pomahají. Tato víra může stát živo. Varovný fakt číslo 3. Peroxid wodiku ve vysoké koncentracji, że pożarnie nebezpieczny oksydant. Toto va można przekwapić než ze všeho. Peroxid wodiku ve wysokich koncentracjach, że klasyfikowan jako nebezpieczna chemika latka oksydant, który aktywnie podporuje ożeni nebo może za určitých podminek reagowa burzliwe a wybusznie pri kontaktu z ożlawymi materiali organikimi latkami nebo kontaminowanymi COVID. Farmaceutika 3% koncentras toto riziko praktyki nie przedstawiuje, ale 30% a wyższy koncentras że suwe u plnieżine. Kategorii ryzyka a musi se taka nim przystupowa.
Aziczki zakrani zbor Czeskiej Republiki klasyfikuj, wisokoprocentny peroksyd wodiku żakolatku, wyżadujisi specjalni skladowasi podminki, a bezpiecznosni opatrzeni. Nesmi se uszowawa uzawronisz nebo niewodnisz, nadobasz, na primem slansi, bliskosti organikisz materialu, nebo orlawin. Presto silide objedna wagi 37% ni rostok prez internet adawagi odoplastowi szlawi wykupelnie wedle fenua kosmetiki. Nebo o skladuji ve garaji wedle motorowego oleja narjadi. Ryzyko, chemikie reakcje. Pożaru nebo wibuszu, pri niewodnym, skladowani że realne a zdokumentowane. Nem luvim o filmowym triku. Mluvim o skutecznych promysłowych neodasz, które se stali lidem, którzy si uprimnie myśleli, że sytuacji magii pod kontrolu. Warowni fakt czyslo DVI. Kontakt s oczyma, muże zepuzobit, travalu, zetratus raku. Toto że jedna z, než zaważniejszych, a zároveň než častejší, podcenovaných, komplikací, pri pracy s peroxidem wodiku. Oko że ekstremnie citliwe na chemikie latki citlivejší, než jakakoliv dżina tkan, tela s wyżimku mózgu. Kontakt, peroxidu, wodiku, s okem, dokonsi, to, farmaceutikeo, 3% nio, zete puzobuj, okamžitu, bolest, zarudnuti, intensivni, eselezeni, apaleni. Wyższy koncentras muž zepuzobi poszkozeni rohovki, zakalczoczki a zaważnisz pripadesz travalu zetratus rakube możności obnowi. A wit, jaksnadno sotustein, staci kaknuti prinalewani nebo rozliti lawiczki. Staci setrit siruku, naktere zbitki peroksidu zostali, a pak si nechtenie sanut na oko, staci lawiczka pod mirnym tlakiem, która pri otewreni briznie neoczekawanim smirem, oczni kliniki wepraz, brenie i ostrawie zaznamna wadzi prawidelnie pripadi chemikeo, poranieni oka od domasisz produktu, a peroksyd wodiku, że mezi nimi zastupen opakowanie, priprasi s jakimkoliv peroksydem, wodiku se doporučuj, pužit okranebril, a prakowa s plnu pozornosti, bez rozptilowani. Jeden neszczasny okamžik nepozornosti stači. A oko na rozdíl od površové rany na koleni, odpuštění nezasluhuj. Warowni fakt číslo 1. Zamiana koncentracji, jedna shiba, która może stać zdrawi nebo żywo. Toto żeby poszybi než důležitejší fakt ze celého dnešního videa. Peroxid wodiku vypada ve 3% i ve 35% naprosto stežne. Čira kapalina bez zapaszu, bez barwi, obie lawiczki mohou vypada téměř identiki. Obie les okupit prez internet, obie benutnosti lekarskiego predpisu. A zamiana tekto devu produktu może způsobit tragedii, która zemieni seliwasz żywo nebo ukończy żywo niekoho, koho milujete. Farmaceutika 3% nivers, że pri sprawnym pujiti relatywnie bezpieczna. Promysłowi, 3 nebo 35% ni rostok, że agresywni, promysłowi, occident chemikali, se katerus v, promyslu prakuj v, okranisz, kombinezasz, brilisz a rukavisisz. Z pusobusz okamžite chemike popalenini kuje a sliznik jij pri kratkem kontaktu. Pri pojiti, z pusobuż, zaważne, poleptani, jiknu a żaludku, plinowu embolive krewnim obieju a może być śmiertelne. Wedesznuti wyparu w wyższej koncentracji może způsobit akutnie a travale poszkodzeni plik. Toxikologike centrum v. Praz eviduj, z dokumentowane, pripade, samieni koncentracji, atuż naodne, nebowe. Dus ledku, doporuczeni, sed internetowisz, skupen, alternatywni, medicini. Sed doporuczeni, sed doporuczeni, sed doporuczeni, jeden dokumentowani pripad zarnowal żenu, która si kupila 30% ni rostok misto 3% nio, a pujila hoka dezinfekcji rani. Wysledkiem bilo zaważne chemike poranieni kuje wyżadujisi, hospitalizacji, a opakowana, lekarska ošetření. Statni, Ustav pro kontrolu lečiv proto vydava, toto doporučení opakovanie. Kupušte peroxid wodiku wyradnie primo v lekarnie, s lekarenským personalem. Vždy a za každých okolností, ze kontrolušte koncentracji na etikete, nigdy ho neskladujt, v neoznačných, nadobaš, a produkty s vyšší koncentracji, ponešete wyradnie, odbornikum. Na tomto neexistují kompromisy. A tedy přichází ta část, kvůli které jste vydrželi až sem. Protože silem tohoto vidění, aby jste peroxid wodiku vyhodili a bali se každé lavičky.
Silemże, abisto upużywali sprawnie nebo wiedzieli, kiedy że lepsi sanut po bezpieczniejsi alternatywie. Bezpieczne pużycie 3% farmaceutikiego peroksidu wodiku existuż. Lesho pużytka dezynfekcji nastrożu nebo pewnisz powreszu, które nie przyszadzi do prymego kontaktu z pokożku. O wynarzędzienie formia pod doledem, lekarze nebo lekarnika, pużytka ošetření některých kožnych problemów. A ano, niektórzy stomatologowie, chowe presnie, definowanisz, koncentrasisz, zarnuži, dobielisisz. Procedure al pododbornim doheldem, AS presnim, protokolem. Ne doma S, watovim tamponem, pred kupelnovim, 0 skadlem. Pravidla rzut 4 a rzut jedno dusza. Zaprve, kupušte oviradnie velekarnie, nigdy ne prez internet b ovireneo zdroż. Zadrue, vejdi kontrolut koncentracji, na etykiecie a nigdy o ne prezipaveit dojine nadobi. Za treti, nigdy ho za żadnych okolności, nie mieszajte z żinimi chemikimi produkty. Zaczte werte, priprasi ve uzavrenem prostoru vždy vietrejšte. 4 pravidla. Neszu nijak slogita. Alježiš, nedodreženi mas dokumentowane, a tragikie nasledki. Pokud želedat naradu za dezynfekcji ran moderni, antiseptika, na bazi, oktenidinu, nebo poliexanidu, jesu, dnes dostupniejsi, uczynniejsi pro, legbu, a bezpieczniejsi, pro kań. Kupit we każde czeskie lekarnie. Pokud želedat naradu za czystieni, površu certifikowany, dezynfekční prostředky nebo, samotný, oset z plný zvuž účel bez chemikého, rizika peroxidu. A pokud vám někdo na internetu říká, že vám peroxid vodiku vylečí rakovinu nebo chronické onemocnění, zavřete tu záložku okamžitě. Tuže dezinformace s prokazatelnými, lékařsky zdokumentovanými lidskými oběťmi. A tuže dnešní video. 10 faktů ukrytých v průledné, lavič za 300 korun, které každý rok, znovu překvapují, nové lidi a způsobují, zbytečné zdravotní problémy lidem, kteří věřili, že ví, kodělají. Jděte teď do koupelny nebo do lékárničky, podívejte se na tu lavičku, přečtěte etiketu, zkontrolujte koncentraci, přemýšlejte o tom, jak ji používat a zda že tu ve šode s tím, že jste se den dozvěděli. Sdílejte toto video se někým, koho znáte a kedo peroxid vodiku pravidelně používá doma. Možná tu bude ten důležitější věk, ko pro něj tento týden udělat. Pokud va video zaujalo, dejte mi palek nahoru, přihlaste se k odběru a zapněte notifikas. Každý týden vychází nová videa o produktech, které lidé považují za bezpečné a přitom nejsou. Znát pravdu je první a nejdůležitější krok, k ochrání sebe a své rodiny. Díky vám za sledování. Zůstaňte ostražití, čtěte etikety, ptejte se lékarníku a nenechejte se přesvědčit internetem o tom, že průmyslová chemikální žlek. Zůstaňte zdraví a zůstaňte informovaní.